Bylo to kolem 7-8 let, jsem si hrál na hřišti, když jsem stavěl hrad na pískovišti, tak jsem se tam píchnul vojniční stříkačku. Mi to oteklo, měl jsem různé teploty, jak jsem pak skrz to skončil měsíc v nemocnici na pozorování. No. Přibližuje svůj příběh 27-letý Mostečan Roman Černý. Jako tatínek 4leté dcery nechtěl, aby se jí nebo jinému dítěti stalo něco podobného. A tak s detektorem kovu prohledává dětská hřiště a vykopává vše nebezpečné, o co by se mohly děti poranit. Je to moje hobby jako koníče, chodím ve svém volném čase s detektorem kovu. Následně s tady svou zkušeností, co se mi stala, tak se mi to dalo dohromady a přišel jsem s tady s tou věcí, no, s tady s tou službou jako pro město. Ve spolupráci s městskou policií vytipoval magistrát 6 hřišť, která Roman Černý zkontroluje. Začal na šibeníku u mašinky. Probíhá to pomocí, ta detekce s pomocí detektorem kovu, s tím, že ten detektor hlásí nějaký různý signály. Já tam vidím na tom displeji, co tam skáče za čísla a dle toho prostě kopu ty věci, ty předměty. Nalezený nebezpečný materiál a nemusí se nutně jednat jen o injekční stříkačky, ale i o jiný nebezpečný kovový předmět, pak z hřiště odstraní. Určitě se o to dítě může pořezat, že jo, a různý, prostě hrozí tam nějaký zranění, no. Případně nalezené stříkačky odevzdá do mosteckého K-centra, kde se také ke sběru nebezpečných injekcí proškolil. Jakmile bude hřiště a okolí jednotlivých dětských atrakcí takto ošetřeno, vylepí na hřišti nálepku. Z té se rodiče dozvědí, že hřiště bylo zkontrolováno. Roman Černý prohlédne ještě další hřiště v ulicích Josefa Ševčíka mezi bloky 709 a 734, u bloku 716, v ulici Julia Fučíka u bloku 208, v ulici Františka Malíka u bloku 726 a v ulici Jaroslava Vrchlického u bloku 263.